Čabas lidi, tady The Jizzy a jsem tady sám. Opuštěný sám a jsem tady sám. Konečně už tady nebude takový blázinec jako v tom našem pro ty naší schovce. Fakt to byla sranda. Mě to aspoň bavilo, nevím jak vás. A máme tady třetí díl z kopej.cz, což je SmallGP2 server. Tady moje epická stavba, ani nevím co to je. Ale vypadá to epicky. Mám svoji formu, ale to už jsem vám vlastně ukazoval minule. A já jsem se rozhodl vytrolit. Hádejte koho? No koho? Asi, určitě, spíš, určitě. Já to se ani nevím, Fakt to nevím. Ale chci prostě někoho teďka jít vytrolit. A budu přemýšlet koho. Vážně? Ne, no. Nevím koho. Koho bych tak asi mohl vytrolit? Já už vím. Vytrolíme Crazyho. Vytrolíme Crazyka. Za to, jak mi včera Ford říkal, ale ty Ford musí spikat, ale mě to pak nebaví. Takže a já půjdu radši, aby to bylo spravedlivý. Ne. Prostě tě vytrolím za to, že jsi mě neměl rád. A tak. Takže toto video je Trolling by Crazy. Ne, vlastně. By je vlastně já. Takže Trolling by... Jak se jmenuji? Já už nevím, jo, The Jizzy. Ne, jak sám. Já jsem takový naspíděný. Jsme u Crazyho. Tyko, kdyby se přihlásil, abych se posral. Ahoj, psino. Jak se jmenuješ? To nevím. A ani to vědět nechci. Takže já jdu dolů a tam má si svoje skladby a já to sklad a tam to všechno potrolím. Možná, že vidíte Skype? Asi určitě. Enchanting. Trolling by The Jizzy. Nebude prostě vědět, co tady je. Mám ještě cobblestone, taky paráda. No vidíte, tady to krásně uděláme. Jo, i ten frame mu dám zase zpátky do česky, aby se neřeklo. A takže to dáme mu tyhle 3, protože těch 10 mi udělal opět small. Co je? Nějaký rozbitý? Tak. Tak, ještě mu to tady nějak porovnáme s cobblestonem. Tak. Můj druhý troll. A takový zábavný, to bude velký troll, ještě tam mám druhý dům. No, vsadím se, že pak bude natáčet zase ten troll na mě, ty vole, nějaký. A já nemám bloky. Nemusím dáme tohle. Jak to, že to nejde a jo, vlastně, to se dá položit jenom takhle. Tak, písek, yes. Pojď písku, pojďme na to. Musíme ho tady takhle zazdít, aby nevěděl, co se děje. Já už nevím, co mu mám tady dát. Dirt. Ale vezmeme ještě nějaký, vezmu si lapatku a vezmu si nějaký dirt. Ale kolik vás tak budu potřebovat, to nevím.
To je tak extrémně rychlá. Jú. Tak, to bude stačit. Pod bohatě. Ale jak se dostanu ven? Vykopu to, ale to je moc rychlý až moc. Prostě takhle se dostanu jednoduše ven. A takový je velký troll to zase není. To jste možná viděli ještě, jak udělal Montail zase Kubisovi. To bylo až extrémní. O, to asi udělám jenom tohle radši, aby se neřeklo. Tam máte hezký dům, svůj velký. Hele, tam je ten džunglovej. Tam určitě byl crazy, já už to vidím. Tak mu to tady potrolíme. Ak. Tak. Ale teďka ještě potřebuju truhlu, takže se dojdu domů. Oh. Je vidíte, tak tady mi jsme odstranil moje item framey. Tak já si tam hned dám jenom na chvilku. Jak to, že to nevyzbydlo? A jo, vlastně. Tady to nepotřebuji. Tak. Omlouvám se, že jsem takový dneska trapnej, ale prostě jsem rád, že. Proč jsem vůbec rád? Jo, jsem rád, protože mám dobrou náladu prostě, no. Jo, tak energiáky dělají divy. Už jsem to protandil. Jo, já chtěl ty čestky. Ano, mám přesně tady. Single. A udělám se ještě jeden. Já nechci, aby se sem hlavně teďka nějak připojil. Bylo trapné. No, a jo, oni si dělají tým. Jenom už 3. No jo, crazyku, tady to má, že jsi mě včera neměl rád. Že jsi na mě byl včera hnusný. Kromě toho, že jsi mě obětoval, aby jsem nepikal, aby jsi mě zastal. Ale to je všechno, co jsi včera udělal. A nedal jsi mi možnost, aby jsem tě dostihl, aby jsi mě nezapikal. Tak tady ti dám trolling. To si děláš, protože jsem si zapomněl knížku. A vlastně já si můžu. A jo, já mám ty svými. Já ten blbej. Mám dobrou náladu té době, co tady byl Ondra Small. Byla to sranda. Já jsem to natáčel, ale na YouTube jsem to nedal. Co by bylo hodně krátký a tak. Prostě jsem to tam nedal. Ahoj, prasata. Teda. Jak se to jmenuje? Mužský prasata, nebo prasata mužský. Tak. Jsme tady. Se mu to takhle dáme. Ale hovno, proč sem dávám čestky? A mohl bych tam mu něco dát, aby nebyl tak smutný. Dáme tam tohle a kytičku na to. Takže. Milý crazy. Udělal jsem chybu. Milý crazy. Tady máš ode mě tady ode mě troll za to, jak jsi byl včera. Jak jsi byl včera tak na mě včera tak na mě hnusný, že jsi chtěl, abych
furt pikal. A poslední cedulka. Tak si ten troll užij. S pozdraven Jizzy. Do Jizzy. Tak. Teď ještě si to přečteme, milý Crazy, tady máš ode mě troll, aby si za... počkej. Milý Crazy, tady máš ode mě troll za to, jak si... Volá mi Small GBT. Tak počkejte, já to vezmu. Čau. Čau, teďka natáčím zrovna, tak pozdravte. Nazdar, jsem ti zavolal nebo co? A zrovna teďka tady trolem nějakýho mýho kamaráda. Včera tak na... Trolem tady Crazyka. Výborně. Tak se jdu podívat. Já ti jdu pomoct. Já No taky. tak oni mi jdou ještě pomoct, to ještě může být dlouhý, to je paráda. Já jsem mu tam napsal, protože furt chtěla, aby jsem furt pikal, tak to má za to. Jsem teďka natáčel mod review. Zajímavý. A tak já tam dojdu. Tak doufám, že tenhle díl nebude tak trápný, já jsem úplně ujetý z toho, já jsem úplně naspídovaný. Ty jsi A co mu tam děláš? Všechno možný. Já nesu, Já bych mu ten dům úplně rozebral, vej tebou. já nesu, Já 8, nechci, aby to bylo tak brutální, víš co, aby zase neplakal. já nesu 8 staků netherracku. Ty vole, tak jo? Proč furt používáte nether egg? Protože je to nejlevnější. Ano. Já mám Já taky bych- jeden netherrack, tak tady mu dám ještě jeden. Já bych měl jedno doporučení na troll. Ale až mě budete trolit, tak mi tam dávejte diabloky, jo? To mě úplně nejvíc naštve. Jo, určitě. To mě To je úplně dobře, nejvíc ale- naštve. Ale musíš mě je dát. Počkej, já to řekl kdo zase, že ti je budu vracet. Já. Teda ne, to já bych si je nechal. Samozřejmě. Jak to připravuju. Já už běžím. Kde je? Ježíš, Tady. dál. Hej, tyjo, kde je? Fakt, to je tady to. To je. A aby nebyl smutný, tak já ještě mu dám jeden menší dáreček. Dám mu tady nějaký iron ore. Tak, takový záchudek. Hej, on má portál. Tak. Jo, Ano, úplně- tady Ondro, tady. Designé, full grafixy, tady, vrať se zpátky. Tady tudy, já to tady ještě všechno musím dodělat, že jo, to jako... Takhle mu dám ještě nějaký dárek. Je to tak krásný dárek ode mě, z lásky. Kam? A já už asi... No. Ještě, Mohl bys to ukončit, už natáčíš podle mě půl hodiny. To ne, já jsem to předtím vypnul. Jo tak. Protože jako já tam nebudu dávat takovou kravinu. Hej, bude tam... Ne, takový lagy. Mám zapalovat, že tam potřeba. Omlouvám se za ty lagy, ale to je brutální. Ty vole. Ahoj, Ondro. Uá! Ty vole, mám 13-16 FPS, to si děláš prdel. No, ty vole, dík. No, dík, Ale- jako. Super, aspoň se zbavím toho nether eggu, co tu mám. A že ho mám plný inventář teďka. Já, ježiš, takový lagy. Já půjdu takhle pod, tady jsou menší lagy, pak. No. Že zastavíme mu úplně ten barák. No Já teď jsem jo, chtěl i tamhle ten velikánský, ale tak to ještě nemám dodělaný, tak tomu zase kazit nebudu. jauč. A jak uvidíte na začátku videa, tak tam dám naše intro, který vymyslel kdo jiný než, Samozřejmě, že já. no jak jinak. Bude originální, až moc originální. To bude úplně magnifique. Manikus fikus. Manikusíkus. Protože já A jsem spolu propukl si s tady. střechou. Už dávno. Ahoj Smole. Teda, ty jsi mu ten dům vytrojil vážně hodně. Musíš mu za prvý obestavit toho psa. Jo no, taky jsem si říkal. Nebo myslel jsem si to. A dal jsi mu tam málo nether eggu. No to ještě nekončí. Teď já nic neříkám, já jenom říkám. Tyjo,
Jo, Zapomněl si jít do toho, jak se to jmenuje? Do jeho branchmineu takový úplně. lagy, já to No zapomněl. ne, nezapomněl, hodnej. To jsem nezapomněl, jo, ten sklad jeho dole, no to si pěš, že jsem nezapomněl. No ten se musí, že jo. Abych na to zapomněl, ty vole. Počkej chvilku, má něco v peci? Ne, tak to zastavíme okamžitě. Kde pejsek? Už je zastavený. Oh, on umřel, on je v hrobečku. Ty vole, to je až moc velký trolik. Počkej, nějakou cedul by to chtělo. Já už Nemáš tam- nějakou- já Ta už tam je, akorát, že je zastavěná. Ale já chci ještě jednu. Tak počkej, tak RIP, tady odpočívá pejsek Crazyho. Jo, počkej, tamhle máte nový dům. Hej. no teď Naše- jo, ale já mu to nechci ničit. Ne, tak mu to není, tak mu to jenom vytrol. Tak jdeme na Jo, to. ježišmarja! Zase Dobré. jsem umřel. To bude práce. Ježiš, takový lagy. Tady takhle okna. Omlouvám se za ty lagy, to je Hej, úplně tak to- strašné. A tady už je to dobrý, tady už, protože jsem v tom. Počkej, ten vchod, ten ještě otevři, my ještě jsme nebyli vevnitř. Já už jsem. Pozdě. Tak, Ty vole, to bude čumět. jo, a pak, počkej, a co, a on si Ale stěžoval, to že ho pak ještě nechci nikdo ten brutální troll na nás tři, ty vole. já to nebyl, jo, já to nenatáčím radši. Ano. Slepičí pomsta 10 000, no. Ale vidíte, tak já vám ukážu. Tady, tenhle ten chlap, tenhle ten člověk, panáčkový. A tenhle ten. To teď dělají se mnou. Dělaj s tebou. Ale ten troly. Uchyláku. Ale neboj se, já to věděl, co jsi se mnou chtěl dělat ve videu, jak jsi tam do té posílky, jo, já to věděl. Hele, jako v klidu. Víš, já Takhle jsem jsem to zase nemyslel. Počkej, ale mě dejte na starosti dveře, jo, já potom zadělám dveře, já Máte mám někdo nápad. kbelík? Ne. Nemám, bohužel. Kdybych jsem tady dal takhle vodu, já mám tady totiž sugarcane, víš co? Hej, budeme ničit okna, to si ne, že? Ne. Nic To ne. neničíme, jenom trojíme. Jo. Jo? Ty vole, to bude mít timelapse jako svině. Dobrý, Ne, to už ne. stačí, to už stačí. Tak prolez se těma dveřma ven a já si to tady vevnitř dodělám ještě, jo? Však. Tam jdeme ještě nahoru. Já ještě tady tady, má kravičky, musíme zazdít ty kravičky, jo. hej, tady zapomněli jste. Ale on má tady taky kravičky. Ještě, Počkej. počkej. Aha, má tady dvě. Co mu tady můžu dát? Já už nemám žádný bloky. Tak si tady natížíme cobblestone. Co bles, to ne. Do prdele, co to je? Tak to byl taky menší trolek. Ale musíme rychle, než se Crazy připojí, jo? On už by měl každou chvíli být doma. Ty vole! Ne! A dotaz, proč musím dávat Iron orečka? Teda Gold orečka. Aby měla aspoň nějakou menší radost. Tak jo, no. Zabavuje se. Jakže se to zabavuje? Co, to se nedělá. Tak, Ty bogy, já mu to tak stačí, zasedl nechte ty to dveře. bejt, aby se Chris zase nenaštval až tak. Ne? Když už trolit, tak pořádně. Zlatý heslo. Když trolíš, tak pořádně. Ježiš, 10 FPS, tak to si děláte prdel. To víš, nemáš trolit. Jo, to bych dělal Crazy. Crazy, já tě slyším, jak mi to děláš, takový FPS kamaní. On je náš bůh. Ale tady, se mnou, tady jsou nějaký pubertáci, jak tak slyším. Co mi to děláš? No, a ještě by mě zajímalo, jak se já vlastně dostanu ven z toho. Hej, tady, pojď hore. Tady Jo, teď si- jo, už tam skáču. Já tady Počkej, já mám nápad, co bude hodit v mrtě stát cíle. Ty vole, co? Kde jsi? Aha. No víš co, ono jako to nebude zase tak jednoduchý vykopávat tyhle ty... Víš, kolik je Ježiš, co to tam děláš? To byl troly? nějaký dildo, že jo? Co? To byl nějaký dildo. Nevím, co myslíš, ale to se neřeší. Jo. Dobrý No. už. Lidu. Hlavně abych nespad, já zapomínám furt, že nemám kreativ. A, On se prozradil. a Ale on to To- měl jako na to intro, to jsem, ale tak jako to jsme mu dovolili, to zase nejde. jak slezeš? Uvidíš. Uvidíš, Slenderman? uvidíš, small Lomeno GPT. spa- Hit ground to art. Ne, normálně dám lomeno spaven a půjdu přes Ty to tady portál. tak chytré. Ty vogy, snad se nezabiju jenom kvůli trollingu. No, Jo, tak PS dík za ty znáš se, gold. že jo?
PS za ty gotorečka. Já vím, že nebyly pro mě, ale přece jenom děkuju. Ty už jsi tady furt smole, jako na tom domě, jo? Ne, já jsem na spawnu, že jo, a jdu tam, já jsem se nechtěl zabít, že jo. Já Vím, že mám s čím. spam a už to jdu ukončit. Ne, spam ne. Tak jsem na spawnu. A ukončit to s mírnýma lagama. Takže, Počkat, až ty mám všetci. tak jo, tak pojďte všichni na spawn, abyste se mohli ukázat. No, jsem tam. A jediný dízy tu zase není. Já jsem tady! No, Takže my se s váma loučíme. Díky za všechny lajky, Uhni. odběry a všechno, uhnit, vlezte tam. a Já měl, všechno možný. já měl nápad na Dávajte váš, těmhletím týpkům odběry a doufám, že se vám toto video líbilo. především mě Pokud dali. se vám líbilo, tak dejte like, pokud se vám nelíbilo, to můžete dát dislike, pokud se vám ještě nelíbilo, nemusíte dávat vůbec nic, jenom se podívat. Takže doufám, že se vám líbilo, takže čabas! Počkej, chvilku, ještě nevypínej nahrávání. Tady jenom zabiju Ondru. Tak ještě zabije Ondru a Až tam bude small GBT, že jo, zabil, jo. tak. Ne, tak on si zabil sám, dobrý. Takže já se tady ještě jednou s váma loučím, čabas! Nazar.